Dobrý den, pane doktore, cítím se vyčerpaně a bolí mě tady na levé straně hrudníku. Dobrý den, tak se mi tady prosím položte a já to teda zkontroluji. No, to nevypadá moc dobře, to bude asi srdíčko. Tak vás pošleme ke specialistovi, já vám vypíšu žádanku a příští týden mi přinesete výsledky. Tak se mějte hezky. Naschledanou. Naschledanou. Podom. Tak, dnes by měly být ty výsledky u pana doktora, tak si tam teda sjedu vlakem. A potom si sjedu na moji druhou farmu. A už tady máme vláček. To se mi udělalo špatně a zase mě bolí u srdce. A mama! Mám jen na pomoc, pane. Děkuji ti, chlapče. Nemáte vůbec zač. Naschledanou. Naschledanou. Dobrý den, pane doktore. Tak co pro mě máte? Dobrý den. No, tak dopadlo to docela dobře. Se srdíčkem to tak zle nevypadá, takže si akorát musíte odpočívat a neunavovat se moc. Takže se mi tady ukážete znovu za měsíc. Tak se mějte hezky, pane Kropáček. Naschledanou. Naschledanou.